Tak dneska je to z té vyhodnocení z tého maratonu. A jak slyšíte a vidíte, tak je to takový chaos. Pěkný. No, tak, já jsem teda zapnul oficiálně, takže nahrávka už jede. A já to ještě proběhnu, abyste věděli. V přímém přenosu. Tak, už to slyšíte v přímém přenosu. No, kde mi skončila ta medovina? Tak je to takový výjimečný den. Škoda, že to nejsou všichni, ale tak ze záznamu doufám, že se budete aspoň chvíli těšit s náma. Kde ta skončila ta demo videa, tak si to chci dát. Ano. Tak, připitek. Tu je? Ano, to je tvoje. Jo? Mariana si může dát, bo já můžu jenom trochu. Ty, ale máš tu políčku vymakanou. Dívej, jak krásně vidět, celý ten stůl. No, Paráda. Výborné. To je paráda. To tak bylo nachystané kvůli tomu. Výborné, no tak protože tady jsou i nějací nováčci, tak my nechceme, aby se to stalo úplně jako běžné, že začínáme medovinou. Tohle to běžné není, tohle to je jenom na výročí z té, jak to řekneme, z té maraton. Z té maraton, takže gratuluju všem, kteří od začátku s námi drží tu partu a děkuji těm, kteří jsou nováčci a chcou se dožít taky stovky. A děkuji, že jsme se tu mohli sejít, že to máme takové hostitelské prostředí pěkné. S tím, a dívej se, jak všichni jsou v pozoru, vidíte to, jo? A tak nás zdraví, no. Tak na dalších 100 let. To by musel být velký důvod do slava. dobrá je. Fakt je No. dobrá. Dobrý nápad, good idea. Jo, tu máme kurz angličtiny, všimli jste si, jo? Good idea. Good idea. Takže Takže mi horko. už teď nám je horko, jo? Tak nováčci, protože vy jste tady úplně někteří poprvé a my chceme teda fakt to vyhodnocení udělat. A tak vyhodnocujeme teda ten náš poslední 10denní úsek, kde máme některé nováčky a máme tu hosty, takže já budu ukazovat některým lidem to, co běžně neslyšeli, neviděli. Ještě musím si dát, aby to tu nebylo tolik. Tak, vy mě na kameru slyšíte, že? Jo. Dobře, my se tu chytali o změny. Tak já vám šerovat. Jo, dívejte se tady, jo. No, vem to do té Jo, já to vezmu, no. no. Tak si můžete předávat, to budou obrázky. Tak. Máš obrázky, to tam předávat. Jo, tam jsou tak obrázky, tak si to musíte ukazovat. Tam není žádné obrazy. Už to tam naskočí. Tak, už naskočil obrazek. Co to tam běží? Ty jsi novej tady? Tak, dáme prezentace. Tak se dívej tady, tak to vypadá. To je banda, co? Já si musím vzít Ale víc. fajná. Já jsem si brýle, já ne. Ne, já si musím víc. Tak, už to jde? Neboj. Nevylej mi, neboj. To je šum, co? Jste vybavená. To máme. Tak, obrázky vidíte, já? Tak kde jsou ti nováčci, tak aby si se do někde blíž k těm, kteří to neviděli ještě. Můžeš? Připoj se, jo, jenom si mikrofon vypneš a... Ne, je to, jak ti to řeknu, je to v maratoncích. Ne, je to můj. No, ale můžeš se linkem přepíknout přes Messenger. A nebo ti ho řeknu ještě manuálně. Piš si číslo 945 552. Jo, super. A heslo hady, jaké? 124. Jasné, my se sjednotili všichni. To není ono. No, dívejte. Danko 945. Počkej. To máš úplně novou tu. Tak, protože já si tě tady musím teďkom odpinknout, že tě přijímám do našeho onlineového vysílání. 94552 5728. Jo?
Tak, je to 5728 konečné, jo? Ale je za věci 4, ne? Připojit. Zvuk si nemám zapínat, jo? Zvuk asi nebo to bude potom rušit a mikrofon taky vypnout. Já mám čekat, jako jo? No, výborně, no tak to Tak všechno. jsi čekatel. Čekatel, musíš pořádit. Už? Tak, už se to spuštěl. Už jsem spuštil, no, ještě někdo čeká? Ještě chvilku počkám. Tady máš mobil ještě. No, výborně. Tak, připojení? Chceš tady potichu si dát, nebo? Jo, musíte si stišit ty zvuky, jo, a mikrofon vypnout. Já to mám stišené. Tam nahoře, stišit jenom mikrofon nahoře. Dobré, ty máš vypnut aj obraz, ale šla si ke mně, bo já tě nevidím. A ty nevidím. Jaké máš koncové číslo, no? A tady Tady se dělalo žádný to. Jak by si nebylo, dobrý, dobrá ručka, doktor, Tohle služeb. nic vidíme. Máme si, že na nové zprávy. Dívej se na Tady vždycky přijel, víš? Teďka Dívej se, kdo jsme. přijde, teďka to jenom dělá. Ten ne? Vždycky, ale tam si nepamatuju, kde bych chodil někdy do kuchyně. Ten je bez úpravy a číslo je, když se někdo má doma. Chápeš to? Jenom prosadit to. No, super, tak teď už to půjde. Teď jenom Máme tady jméno Marianu. OK, a už to Ale pustíme. možná mělo klíč, že? Ale přitom jsem jako tam... Dare, jsme tam. No, ale to je dobrá skvěl. Jo, tady jsem, tu jsem vidět. Tak já si nemusím se procházet, můžu to vidět, to je to, co máš v sobě. můžu to odvysílat. Víš, to aby to můžeš vidět. Tak. Aby se nekopalo, představ se. Tak, vidět, ne? Výročík, krásný obrazek, ten si nechne vítěz. Takže vyhodnocujeme rovnou 100 a ve středu začínáme 101. maraton. A pro ty, kteří teda neznají, jako je Pedro neví, jak to funguje úplně, tak naše maratony jsou na 10 dní. Jsme poskladaní z takových skupinek, malých, 8členných. A výhoda je, že když někdo se rozhodl, že by chtěl prostě něco dělat, ať je to přibrat, na co jsme specialisté všichni, že? Nebo zhubnout, jo, na to jsme taky specialisti, ale záleží na tom, kdo kam to chce posunout. Tak je tam vlastně ta podpora toho týmu, jsme k dispozici, dalo by se říct, fakt 24 hodin 7 dní v týdnu a učíme se prostě správným věcem, jo. Dneska jsme to trošku ukázali, jak se začíná takový maraton. A takže inspirace tady byla a pravidelnost, jo, v těch lepších věcech samozřejmě. Takže cílem je snížit váhu, být vám oporou. My vás v těch nutričních akademiích nebo i tím osobním koučováním pomáháme nastavit vaše jídelníčky tak, aby vám zrychloval metabolismus, aby vaše pohybová aktivita byla taková ta správná, tak jak vám to má vyhovovat, aby docházelo prostě ke snižování tuku, po případě přibírání do svalů, abyste zlepšili kondici a vytvarovali tělo. To je datum té středy, kdy začínáme 101. Taky je to pěkné číslo, třeba bychom si mohli zopakovat tady tohleto ve středu ještě, bychom mohli oslavovat začátek. Takže ve středu tady, jo? Ve středu tady, jo. A klepeme čelem. My důchodci máme problém. No a důchodci tady budou už v úterý. Bo oni mají málo času. No, my děkujeme všem, kteří nám pomáhají vést maraton, jako je Pajča, Ivanka a Katka. Děkujeme sami sobě s Petrem, že jsme si dali šanci a že jsme se k tomu maratonu vůbec připojili před těmi x lety. Myslím, že kdyby to byl Petr, tak řekne přesně ten datum. Možná mě opraví, já myslím, že to bylo někdy 26.6., něco takového, 2020. Nebo jedna. Nebo 2.6. Jo? Už tady jsou první opravy přicházejí.
Jo, byl to jo, určitě. Peťa má ten datum určitě v hlavě lépe než já. Takže já bych ho našel určitě v kalendáři, jo. Nicméně jde o to, že to na začátku, ale to my vám nebudeme říkat tady, když si to řekneme všichni tady, jak to bylo na začátku. Jaké jsou pravidla, takže jenom pro ty nováčky? Pravidla jsou takové, že podporujeme a zároveň nás podporují a my podporujeme ty, kteří mají svoji rybíčku, aloe, instantní byli nápoj, eventuálně čtvrtý výrobek od Herbalifeu. Samozřejmě, že to je pro ten lepší výsledek, jo? Ty 4 produkty. Čím víc toho máme, tím rychleji si dostavuje výsledek. V programu je udělat si fotografie, mít svoje váhy, míry, sdílet prostě jídlo, mít pitný režim, označovat kapitána a na pravé straně toho obrázku víte, že my vám chceme těma všema způsobama pomoct. Nicméně jde taky o to, že vy musíte chtít. No, začínáme s číslem 801 kilo. No, co? 801 kilo? Počkejte, já vám něco musím ukázat. To je 10 80-kilových lidí. Tak bylo nám 10. To už je hodně, že? To už je hodně. To už je hodně. A protože máme tady tenhle ten výjimečný den, tak já si dovolím teda... Já si dovolím obdarovat tento výjimečný den, než řeknu úplně veškeré výsledky účastníky. Tak, Danka si může vylosovat první, jo? Vylosuješ si první. Či dáme vylosovat tam těm nováčkům, ať mají větší. Tady vylosuješ si. A pak budete muset vybukat, jo? Kdyby se vám nahoru nelíbilo. Tak, to je výročí Placka. Mamka. To máme všichni stejné? Ne, každý jiný. A je možné, že tam jsou 2 stejné. Dobré, ne? Já Já chci vidět všechny, to tady dáte a vyfotí to. Jako to vyfotí, dáte to na stole. Bobáne, to budeme potom dělat. Teď jsem zvedal, jestli tam bude ten tvůj. No, Takovou nemá. to pasovat. Já to vím, tak. Naší Ale budeš si zde památku, kde jsi vědět. Máš památeční A pak takový máme, to docela ten, který chtěl. Můžeš tak, když jsi účastník toho zájezdu, tak si můžeš vybrat. Ne. Jo, pěkně tím koukám, ať je na ní. Já to kašlu. Projekt Maraton stínovský hudneme společně. No a má tam takovou kočku. No to sobě. Tak komu se nedá? Já vám si říkala, ale ty si jak... No vidíš, no to si máš přesně pro tebe to je. No, no vidíš. A ty taky. Jo? To máš vlastně ty známe. Komu se Vlastně se nedá? mám začít věnovat tomu spírání. Asi jo. Máme všichni, jo? Je to výročí Placka, jo? Téměř Stále tuna. přichází to. Já mám strop. Jaký strop? Podívej. Teď už to bylo. Vidíš na strop? To když mluvíš ty, tak se to objeví. Musíš si mikrofon. A já mám vyplý. Nemáš. Mám. Někdo má zapný mikrofon. Já mám vyplý. Mariana Lukušná. Co? Tohle ten strop. Tak, Placka, já? Placka, máme jich, každá je jich tam 20. Každá je trošku jiná, mezi sebou si můžete potom povyměňovat. Tak a jdeme na ty čísla konkrétní. Takže, jaký byl ten náš maraton? Nějaké obrázky se mi ztratily, tak třeba tam nějaký najede. No, nějaký obrázek se mi tu ztratil, nějak nenajel. Ale já jsem se prohlížel ty fotky, které tam máme, no klasicky fotečky jídel, sushi, buď si to už teda někdo jde koupit, ale my jsme rádi, že tam nejsou třeba hamburgery od McDonalda a tak, jo, to tam jako asi se úplně moc nehodí, to si dejte v nějaké jiné výročí, ale ne teď. Ovoce, zelenina, jo, Čína, Mexiko, co prostě hrdlo ráčí.
A pojďme konkrétně teda k těm číslům, protože jsou někteří netrpěliví, tak doufám, že tady naskočí všechny hlavy. Obrázky se načítají, je to z online, takže je možné, že tam ještě nevidíte toho výherce. Tak třeba tam ta hlava ještě ani nenaskočí, jo? Takže Tome, omlouvám se, měla tam být tvoje hlava, ale je to z online, nějak se mi to nenačetlo. Takže Tomáš v té první skupince vyhrává z minus 1,5 kila. No a je tam potom ještě Robert Kuš, 1 kilo, ne, půl kila. A pak tady máme Milátka měla taky nějaký úbytek váhy, výborně. Třetí. Min úbytek. Gratulujeme! Tak a celá ta skupinka, máme teda kilo, na ty centimetry jsme nedostali zatím žádné nějaké extra informace z této skupinky, takže centimetry tam nevyhodnocujeme. Ale tady už se to zlepšilo a tady se nám ku podivu rozjel Láďa Frajkovský, takže 1,6 kila, takže kdyby tady byl přítomen, tak dostane odměnu, ale není, takže sorry Láďo, jo, příště. No, druhou jsem měl dostat já, tak jo, já si ji dám doma a Mariana dostane taky, jo? Takže my se tak navzájem podělíme. Každopádně jsou tady snahy jako se rozjet, ne vždycky se to jako podaří asi na poprvé, nicméně i když tady byl nějaký váhový příbytek u některých jedinců, tak jsme ve finále ve skupině udělali ještě 2,8 kg úbytek, což je výborně. A pak je tu skupina Ivanky a v té první skupině máme jenom Pavlu Olšarovou, ale vůbec nevadí, jo? I takové dny jsou, takže Pavlinka, když nás slyší z onlineu, tak jako ze záznamu, tak ju gratulujeme. A poslední skupina, tak narychlo, že jo, abyste všichni věděli, tak máme Danka Gerbocová je první, druhá je Sabina Jordánová a Ivana Homolková. Tak, my víme, že nám to jde dobře. Danka nám se rozjela se Sapčou, i v čase po těch několika měsících pořád dobře udržuje a pořád je v té tendenci klesající. Možná, že má své vlastní cíle, ale to tělo potom, co už v tom maratonu nějakou dobu je, tak si nastaví své vlastní hubnucí tempo, takže je třeba být trpělivý. A tady se podařilo celkem necelé 3 kila a už tu máme i nějaké centimetry. Tady do skupinky přicházejí pravidelně výsledky v centimetrech, ale jsou tam i někdy i centimetry do plusu. Tady to úplně nerozlišujeme, protože když nám někdo přes stehno nabere centimetr do svalu, jo, tak nám to jako zase anuluje ty, kteří zhubli centimetr z tuku, jo. Takže aby jsme to brali spíš jenom tak orientačně. My zaznamenáváme teda 4,45 cm do výsledku, pak je sečteme a odečteme z tého maratonu a ukážu vám, kolik to teda celkově je. Co stojí za řeč je centimetry jednotlivců, takže centimetry jednotlivců, jestli jsou dobře změření, správně zapsaní a dobře jsem to tady nakopíroval. Centimetr sem, centimetr tam, ne? Tak, tady máme Danka, Marcela, Sabina a Katka. Všichni jedou svým vlastním tempem, podle toho, jaké mají startovací pozice, ale důležité je, že se tam někdy ty centimetry prostě pohybují, protože tělo se tvaruje. Nemusí to být zrovna, že člověk hubne, ale může se tvarovat. Třeba by nám o tom mohla říct něco Jitka. Za posledních pár dní se nám začala tvarovat, že? Jo, ona se potom ještě vyjadří, ale vy už tady nebudete, my vás potom odpojíme. Takže sorry, nemůžete být úplně u všeho. A v kategorii jednotlivci, tak to se dalo jako nasázet skoro všechny jména. My tam máme velmi podobné čísla. Danka je z nás nejlepší, Mariana, Sabina necelé půl kila, pak je tam Ivana, Robert a Láďa, Tomáš, já jsme tam 1,5 kila. No a my si tady z tohoto slajdu přečteme třeba poslední 3. A to jsou pocity našich úspěšných maratonců, kteří se vyjádřili a říkají třeba: naučila jsem se říkat ne, dokážu odmítnout nezdravé potraviny a mám nové návyky. Nebo dokáží se rozhodovat v zájmu svého zdraví a štěstí. Jo, tak. No, je to pravda. Jo. Dokáží se rozhodovat, je to nejčastější slovo.
v zájmu zdraví a štěstí, to je unikátní fráze, o kterou jsem slyšel teda zatím jenom jednou, ale vzhledem k tomu, že my jsme jako přece jenom jako parta, které závisí na tom, aby náš zdravý životní styl byl zdravý, tak bych řekl, že to tomu jako dovětek stačí. Jo? No a pak třetí ještě, dokáží ocenit své tělo. Jo, mnohdy je důležité si takoby uvědomit, že jak to tělo spolupracuje s náma a pokud náhodou máte pocit, že se to jako zrovna zastavilo nebo něco, tak nesmíme být ti, kteří se jako na to tělo zlobí. On má svůj vlastní rytmus, svůj vlastní tělo a kdyby tady byla Marcelka Večeřová, tak ona řekne, že hubnutí začíná v hlavě a ono v hlavě i končí kolikrát. Jo, když si člověk řekne, že to nejde, tak to potom nejde. Takže já doufám, že takhle už nikdo neuvažuje. No a výsledky tohoto maratonu, takže my odečítáme s tím maratonem z naší celkového úbytku a příbytku všech těch váh, které se posčítali, tak je to minus 8,5 kg. A z těch příbytků a úbytku všech těch centimetrů ještě stále odečítáme minus 9 cm celkově. Takže náš příští maraton ve středu začínáme s číslem už 810 kg celkově minus a máme tady 41 metrů 34 cm po obvodech. No a to stojí za radost a poděkování a ještě jsem tady měl, vidíte, ty obrázky se nám dneska z toho klubu moc nenačítají. No. Není to tam? Není, ale tak představte si, že jsem vyhledal všechny zajímavé obrázky z internetu, které se v průběhu těch 10 dnů nazbíraly a jsou tam samozřejmě fotky pochodu, jo, jak jsme byli venku, minulý týden léto, dneska zima. Jo, máme tam jako partu, co se šli koupat, 12 kilometrů, máme za sebou i 25 kilometrů. No, tady jsou nějací sportáci roku, našeho maratonu, teda posledního. Je ta fotka velmi podobná tomu, co se děje z minulého maratonu, protože tihleti lidé nejvíc sdílejí a já jsem si dovolil teda vyhodnotit Danku jako největšího supermana tohoto dvouměsíčního klání. Protože Danka, jestli si všimáte a budete souhlasit, tak ta opravdu sdílí, to je pravidelné, stalo se to prostě tak pravidelné jako F1 na snídani. Ta jede ty storky, jo, válí to tam. Jak? Že co? Sdílí i v noci, nebojí se, ona je na večerní procházce. Kdybyste viděli náhodou fotku, která je hodně tmavá, nebo úplně tam nic není vidět, tak to Danka byla v 11 hodin ještě na procházce, jo, a to je večerní Karvina. Tam nic nesvítí a nikdo tam není. Tak to se tak někdy stává, no. No, takže gratuluju. A jo, tak tady jsou některé ty otužování z minula, ale to já si myslím, že tuhletu fotku jste už asi viděli, takže no, jo, chci pochválit zase klikaře a ty, co dělají ty dřepaře. Takže Janka, ty jsi měla kolik kliků dřepu? Já mám 550 denně. 50 denně. A 50, jo, Janka má 50 denně dřepu i kliků. Řekla svůj limit, na který si chci zvyknout automaticky, abych to dělala. OK, a jak dlouho už to děláš? No, tak už ti to musí přijít automaticky, že? No, jako jo, ráno. Jo, a co na to říká chlap? No, tak ale můžu říct, že včera se to dělal tak. Jo, no vidíš to. Kulečníku. Ty, ale vidíš to aspoň, jak to dokážeš po těch 2 měsících třeba. I kdyby udělal prvních 10, tak si musíš gratulovat, že mu mění život. A Danka udělala kolik? Já jsem udělala za večer 200. 200 za večer, jo? Takže kdybyste náhodou se chtěli nechat inspirovat, tak tady máme 2 bombardiačky, které si zaslouží prostě potlesk. A teď ještě jenom pro ty nováčky chci jenom říct, že my máme systém podpory a my máme snídání spolu, máme nutriční akademie, máme cvičení, kde cvičí Ivanka cvičí vlastně 2krát v týdnu a pak máme ještě jednu slečnu, mladou paní 61 roku, šikovnou Janka Malá. Takže inspirace jako blázen, jo? Protože pořád mám ten pocit, že jsou rychlejší než já. No a pak, co máme ještě, tak to je HOM, je to nahrávka, kde ukazujeme lidem v krátkosti potenciál Herbalifeu, eventuálně spolupráce a k čemu by to jako
Jo, ta spolupráce, k čemu by to mohlo vést. Při výdělku pomoct někomu jinému. A pak máme jednou za měsíc klubový den. A bývá to většinou v soboty, ale tentokrát to bude ve čtvrtek. Kdo ví datum? 4-4. Ve středu. Takže je to 24/4 a je to středa. Jo, dávaj pozor. Dobrý jsou. Jo. No a pak tady máme takové ty aktivity jako výlet pro aktivní členy nebo i pro neaktivní členy. Prostě kdo chce, tak ten se přidá. Například ten minulý týden, co jsme si udělali takovou, šlapali jsme tam, jo. Tak jsme šlapali po Tětmarovicích. No, kdo bude chtít, tak se může účastnit i samozřejmě jako nějakého výletu s přespáním, s nějakým občerstvením a s nějakou prostě, řekněme, větší partou, kolem 40 lidí, že? Asi tam bývá. Štěpánově, Trhovém Štěpánově. Kolem 40. Tak kdyby se chtěl někdo přidat, tak vám termíny nasdílíme. A víceméně k dnešnímu dní to je všechno, protože už to nechci dlouho natahovat. No, my si teda zatleskáme, jo? Stovka! Takže my jsme rádi, že jste s náma, i ti, co jsou tam. Já, Paja, dobré, yes. Dobré. No, ten, kdo nepřišel, škoda. Já si dávám ještě tu klobásku, výjimečně. A těšíme se, že se zase, jo, Pajča si dává aloe, dobře. Nebuď na sebe zas tak přísná, jo? Víš, jak nepřetvářuj se. Dobré, přátelé, končím nahrávku. Kdo chce s náma, může ještě zůstat. Kdo nemůže, tak se může odpojovat. Takže já jenom zastavím nahrávku.